Ale měla mi to kurňa jít, ne? Počkej, tak on, jo. Ty vole. On zas takový světlo není do piči. Co chceš, bábo? Já ho našel, vole. Ty vole. Poslouchejte. Já miluju ten zvuk mixování nudlí a vzduchu. Dobře. Ona. Ty vole, to jsou cecky. Pojď sem, ty se mi líbíš. Nemletí ženský. Mně se líbí. Jak vyletěl, ty vole.